Dobrý den, vážení diváci, pojďme se podívat na to, co se stalo s naším školstvím před listopadem 89. Tolik jsme se v roce 89 těšili na svobodu, na odideologizované školství. Těšili jsme se na to, že děti budou vychovávané pro národní budoucnost, na to, že je nebudou obtěžovat politici svými vlezlými projevy, že je nebude nikdo indoktrinovat, na to, že dostanou plnohodnotnou znalostní průpravu do života, na to, že se znalostmi si životem pro sebe i jiné ponesou morální étos naší původní civilizace. Co se však zejména se základním a středním polistopadovým školstvím postupně stalo? Profesor Pidha se pokusil někdy v roce 94 o nápravu minulosti a narýsoval jako ministr školství poměrně normální směr, směr, jenž byl schopen navázat na relativně dobrou tradici školství tereziánského. Ale jak byl ten jeho dobrý úmysl karikován v podstatě? Otázka na člověka, jenž se celý život zaobírá pedagogikou, stavem českého školství, na člověka, jenž stál u zrodu domácího vzdělávání, na Michala Semína, toť onen dobrý muž. Vítej, Michale, v pořadu O čem se mlčí. Děkuju, Stando, za pozvání. Tak, co si o tom školství po listopadu 89 myslíš? Jako, co bylo v pořádku, co nebylo v pořádku a ty hlavní trendy, tendence, které se ti nelíbí? Tak ten polistopadový režim zdědil poměrně robustní kvalitní školství. Když odlídeme od toho ideologického balastu, který poměrně rychle byl odstraněn, tak bylo na čem stavět. A v těch prvních letech, v těch 90. letech, řekněme, to vypadalo poměrně dobře. Jenomže potom začal ze západu přicházet silný progresivistický proud různých nových ideologií a do škol se začala pomalu zase vkrádat takový duch indoktrinace. A zároveň určitý tlak vlastně na odklon toho dosavadního znalostního a školství vlastně zaměřeného na určitý výkon, na který jsme tu byli zvyklí. A tím pádem začalo docházet k jednoznačné degradaci vlastně z jaksi kvality toho vzdělání. V podstatě s každou tou reformou, která přicházela, kurikulární, širší ty nové vzdělávací plány a tak dále, tak začala vlastně klesat kvalita toho školství. Vidíme to dnes třeba v tom útoku na matematiku, vůbec exaktní myšlení, exaktní vědy. Naopak se posilují různé výchovy, vymýšlí se úplně zcela nové typy výchov, mediální a finanční, gramotnost a nevím co všechno. Přes různá průřezová témata se do jednotlivých předmětů vlamují prostě věci, které to školství skutečně jako odvádí ideologicky někam úplně jinam, zase zpátky vlastně k nějakým takovým totalitním myšlenkovým proudům. Jak ta takzvaná protikovidová opatření fatálně zasáhla celý ten vzdělávací, celý ten školský systém? Jak zranila vlastně školský systém? Jak zranila děti, rodiče, tak nás všechny? Tak v těch podstatných ohledech v zásadě ta předcovidová nebo pokovidová, když v žádné pokovidové době ještě teda nežijeme, ale tak v těch podstatných ohledech se to příliš neliší, pouze ten covid ty dříve započaté procesy urychlil. Co je jakoby novou, je pochopitelně ta distanční výuka a po návratu dětí do škol je prostě taková ta sanitární opatření. To je něco, co skutečně ten dětem dlouhodobě ubližuje, protože zvláště to nošení roušek ve škole, to je nějaký prvek takového odosobnění a v zásadě, že jo, tvář člověka, to je vlastně té brána, té vstupenka, jak si k té osobě, že? Západní civilizace takže na tom stála, na tom, že se díváme ano, tváří na té vizualizaci, díváme ano, se tváří ano, v tvář. A když vlastně to dítě nevidí pořádně tvář svých spolužáků, své učitelky, nevidí ty emoce, že a tak dále, tak to vlastně také vede, ale to se netýká jenom vzdělání, to se potom týká vůbec jakoby i zhoršení těch mezilidských vztahů a tak dál, čili a ta distanční výuka pochopitelně, že jo, ve chvíli, kdy se odosobní ta výuka, kdy vlastně jsou všichni jenom zapojení na těch přístrojích, tak to skutečně nemá s klasickou pedagogikou, kde ten živý kontakt, učitel, který uvádí to dítě vlastně do života a předává mu nějaké znalosti, tak to vlastně úplně odpadá. Takže to nemá s pedagogikou nic společného. A co nejjednovatějšího se vlastně vkradl do toho školského systému? Teď nenápadně, nikdo o tom vlastně nemluví. Je tady nový nějaký program, který ministr školství ano, je to, tak potichoučku vyhlásil. Já myslím, že to je prostě převýchova. Že problém v zásadě je v tom, že z té školní třídy, která původně je určena ke vzdělávání, k tomu klasickému vzdělání,
takže se stává takový převýchovný ústav, takové jako terapeutické zařízení, kde vlastně ty děti, ta mládež si mají osvojovat nějaké nové hodnoty, nové postoje. A čili tenhle ten stát, ten režim, který covidový, který teď jaksi velmi posiluje, tak si vysloveně osvojuje takové ty typické znaky těch totalitních režimů. To znamená zmocnit se školství a tou vlastně formací těch nejmladších generací si začít prostě budovat ty světlé zítřky. A tomu je zapotřebí se velmi aktivně bránit. Ať už prostě politicky nebo jinými cestami prostě zapotřebí najít cesty, jak si udělat nějakou otočku a zase se vrátit k tomu původnímu klasickému vzdělávání. Máš nějaký recept, jak by se dalo bránit? Přímo recept, tak jsou dvě cesty. Buď jedna je zhora, instalací nějakého rozumného ministra, který bude mít kvalitní, loajální tým, to je velmi těžké vzhledem k tomu, jaká chobotnice se mezi tím za těch 30 let kolem ministerstva vytvořila, všechny ty neziskovky, všechny ty parazitující prostě zájmové skupiny, ale řekněme, i tak je zapotřebí se o to pokoušet, to je ta politická cesta, druhá je zdola aktivitami rodičů, to znamená aktivitami v různých školských radách, komunikací se školou, anebo paralelně, alternativně domácí vzdělávání, přejít opravdu jakoby v uvozovkách do podzemí. A tam seš doma? Tam jsem tak nějak dlouhodobě doma, ano. Co bys tomu řekl, kdyby se ti měla naložit tahle ta odpovědnost na tvoje záda? Protože doposud jsme na tom ministerstvu moc, už dlouho jsme neviděli nějakou osobnost. Současný minister také je neosobnost. Takže co bys si tomu říkal, kdyby náhodou někdo tě vyzval, abys dělal ministra školství? Neříkej ne. To jsi mě zaskočil. Tak já to teda beru, ale budeš mi dělat náměstka. Jo, klidně, jako podepšu ze zadu. Tak jsme domluveni. Hele, díky, na viděnou a naslyšenou s tebou a s diváky, o čem se mlčí. O čem se mlčí.